Tak ahoj, já jsem Vlaďka. Pracuji sice pro Creative Doc jako full stack, teď TypeScript vývojářka, dříve C#, ale teď vám povím úplně z něčeho jiného, a to je chytrá domácnost. Takže jdeme na to. Asi zeptám se na začátek, kdo z vás má doma chytrou zásuvku nebo chytrou žárovku a kdo z vás to má nějak jako centralizovaný a dotažený do konce. Tak ono to nemá konec, ale kdo má prostě už nějaký jako centralizovaný řešení. Takže tam furt máme jako rezervy, taky jsem je měla, takže samozřejmě jak to začíná. Koupíte si někde v Lidlu možná zásuvku, já jsem si kupovala v Aláči, tady ty levý zásuvky Sonofy, který mají teda i různý čidla na teplotu, na vlhkost, jako vypadá to všecko dobře. Pak můžete si koupit další můj takový výrobek, byl tadyhle ten nahoře ten Sonof, což je chytrý jistič, takže to už osadíte prostě do normálně rozvaděče a může vám to ovládat nějaký technologie. Možná zajímavý je třeba tamhle nahoře takový ten meč, tak to je čidlo na měření půdní vlhkosti, takže pokud někdo chce měřit správnou vlhkost kompostu, jak tady asi bude ještě přednáška, tak toto by se mu mohlo hodit. Nahoře vpravo je třeba poměrně nový výrobek, který umí zastavovat průtok trubek. Dřív byly takový ty, že to hejbalo tou páčkou, ale teď už jsem našla i, že to je opravdu takhle hezky s tou mosazí a dá se to tam dát jako ofiko. Zajímavý výrobek je tadyhle to, což je, není to jistič, ale je to nepřímý měření spotřeby. To znamená, tadyhle vpravo ty cívky se dají kolem hlavních kabelů a umí to měřit směry tam i ven, na všech fázích. Takže doporučuji tohleto dát do hlavního jističe a najednou získáte takovou kontrolu nad vaší domácností. Další zajímavá věc je to je nějaký Sonof, ale je to v podstatě čip, který umí spínat suchý kontakt, takže jste schopný potom se jakoby hacknout do nějakých stávajících zařízeních a tam prostě přerušovat drátky nějakých mikrovoltech. Proč vlastně tu chytrou domácnost chceme? Tak jasně, že pohodlí, můžeme to ovládat z gauče, ale to asi by neměl být ten hlavní důvod. Vzdálený přístup automatizace, to je jasný, ale třeba pokud vy jenom si koupíte tu chytrou věc, tak ta automatizace spočívá v tom, že třeba tam můžete nastavit 8 časů během jednoho týdne, což vám třeba nemusí stačit. A nějaký závislosti na jiných čidlech, o tom se taky jako nedá bavit v tom základním setu. Výhoda je, vlastně nepotřebujete dělat tolik stavebních úprav, protože třeba nepotřebujete kvůli nějakým technologiím tahat nějaký dráty po zdech a jenom kvůli vypínači. Zvyšuje vám to samozřejmě, můžete zvýšit svoji bezpečnost, jednak tím, že třeba zajistíte to, že když vám ve sklepě teče voda, tak to detekujete. Další věc je, že můžete připojit různé kamery a ještě budu o tom trošku mluvit. Ekonomika, ekologie, tam je to jasný. Hlavně třeba oběhový čerpadlo. To dělá obrovskou spotřebu v domě jednak tím, že běží furt a jednak tím, že vás jako okrádá o tu naakumulovanou energii někde v těch bojlerech. Takže tam se rozhodně vyplatí to řešit nějakou chytristikou, kde když nikdo není doma nebo během dne není potřeba vodu jako točit. Je to trošku i příprava potom, až budeme mít všichni elektromobily, tak zase nemůžeme všichni nabíjet jako večer, když přijdeme z práce, ale zase je dobrý si to nějak jako rozložit. Takže samozřejmě nevýhody. Hlavní nevýhoda je, že když budete chtít dělat nějaké takovéhle věci, třeba ty chytrý jističe, tak ne, každý elektrikář si s tím poradí. Musíte trošku na ně vyvíjet nějaký tlak, ty zařízeníčka vůbec neznají. Vzdálený přístup je nutný nějak zabezpečit, potřebujete třeba nějakou VPNku, nechcete, aby se vám někdo hacknul do domácnosti.
bez tady těch nějakých dalších úprav právě ty originál softwary používají jenom cloud a tam je poměrně to riziko, že vám někdo začne ovládat tu domácnost přes ten cloud poměrně velký. Požadavku na infrastrukturu znamená to, že třeba já doma mám v tuhle chvíli asi 30 IP adres a znamená to, že už nemůžete používat nějaký levný TP-Link router, ale potřebujete mít prostě zavedený pořádný signál Wi-Fi do sklepa, na zahradu a potřebujete, aby to zvládlo prostě nějakou zátěž. No, polochytrý věci nejdou ovládat, tak to je asi jasný. Takhle to vypadá na začátku, když si prostě nakoupíte ty věci, které jako se vám líbí, a pak začnete trošku mít takovou schýzu z toho, protože ještě ovládáte do toho tiskárnu, kamery, router, třeba ještě fotovoltaiku, to teda není můj obrázek, ale to jsem prostě někde stáhla. No, takže to dopadne pak takhle. Zvuk tady bohužel nejde, ale rozklepává nejtek, jak vidíte. Ten mu říká, že rozklepává nejtek. A no, tak prostě, abyste se z toho nezbláznili, potřebujete to vyřešit nějak jinak. Takže potřebujete nějaký API, to byl můj takový nápad. Potřebujete to nějak řídit, potřebujete řešit to, že když je někde venku třeba sucho, že potřebujete zapnout ventilaci do sklepa, protože ve sklepě máte vlhko. Takže potřebujete se na to nějak napojit, na ty různé API. Takže třeba Sonoff vlastně spadá do těch čínských výrobců, což zastřešuje nějaká Everlink aplikace. Takže nejen Sonoff, ale i jiný čínský věci. Ten Sonoff, anebo to, co má Everlink, tak když to budete googlit na Aláči, tak hledejte výrobky z Everlink a najdete ty výrobky, které jsou s tímhle kompatibilní. Má to knihovnu, nechá se to ovládat. Tady vlevo vidíte i ty metody, které to má, že jo? Takže login a já nevím, další věci. Bohužel, ještě teda další knihovna, tohle je třeba Shelly. Tady zajímavý je, že tady vidíte první verze API, druhá verze API, cloud API, no všecko byste to museli nastudovat, abyste to jako zvládli. Takže tudy cesta jako taky úplně nevede, ale já jsem si ještě myslela, že jo, někdy v zimě potřebovala jsem ovládat topení doma, protože ještě fotovoltaika vyrábí nějaký proud. Potřebovala jsem, když svítí sluníčko, spínat nějaký infrazářiče. Ještě v závislosti na ceně elektřiny byste to mohli řešit. Takže jsem napsala nějaký software, který to celou tu zimu až do jara ovládal. Bohužel, teďka v srpnu se stalo, že třeba ta Everlink knihovna přestala fungovat. Což jsem teda naštěstí zjistila, až když jsem dělala tuhle prezentaci, protože tou dobou už jsem používala jiné řešení. Tady to vidíte ukázku z té aplikace, teda, kde ukazuje ceny elektřiny na spotu. Bohužel tady nejsou už tlačítka, protože ty už ta knihovna teďka nezvládla. Takže tudy cesta úplně nevede, vidíte málo integrací, jeden člověk to jako nezvládá. Znova jsem se zamyslela někdy na jaře a zjistila jsem, že jako potřebuju použít Home Assistant. Já jsem na něj už koukala kdysi, ale jakož byl v Pythonu napsaný a věděla jsem, že proto bude těžký programovat s mýma znalostma, tak jsem úplně nechtěla do toho jít. Takže nakonec jsem do toho teda šla, což se ukázalo jako velmi dobré řešení. A v tuhle chvíli se v tom dá nastavit jakýkoliv závislosti. Má to mraky dalších integrací. Tady třeba vidíte na ukázku, že se to umí spojit s vaší tiskárnou, s routerem. Ukazuje vám to, jaký máte internet v domu v tu chvíli. Takže spokojenost. Nechají se tam psát různý templatey, dokonce plugin, který vlastně přímo na tom, mě to běží na Raspberry, tak ale běží tam i normálně Visual Code, takže můžete to vesele ovládat, můžete tam přidat Sambu,
Výhody jsou asi zřejmé. Jedna hezká výhoda je, že to můžete nainstalovat i na hodinky. Takže víc času bohužel není, takže vám děkuji za pozornost a jestli jsou nějaké dotazy. A ta apka ti běží na nějakém serveru? Běží to na Raspberry. Nějaká P3? Čtyřka. A je to bez problému. Ještě ji mám zapojenou přes takový, jsou jako malý, něco jako powerbanka, ale nebo jako UPC, co to je, UPSka, ale je to malinký, takže to je jako průtokový, furt to máte zapojený a když vypnou proud, tak to prostě, ono to dává přímo těch 5 voltů, takže nemusíte kupovat tu velkou UPSku a funguje to takto. Tak jo, děkuju.